Poslední reportáž roku vám přinášíme ze Šardic, kde se podává silvestrovský guláš. Lidé se tady setkávají a přejí si vše dobré do nového roku. Osobní setkávání se vrátilo do původních kolejí a ulice se plní lidmi, kteří chtějí svým sousedům a přátelům popřát a popovídat si. Je to tradiční silvestrovský guláš, který připravilo zastupitelstvo obce s místními spolky. Vždycky tradičně 31. prosince, vlastně na uzavření toho roku. Kdo všechno tady guláš připravil? Připravili ho místní myslivci, myslivecký spolek Hubert Čardice, který připravil zvěřinový guláš, pak zastupitelstvo připravilo hovězí guláš a hasiči uvařili svařák, připravili svařák a víno nám poskytl zdarma Mendelův vinařský spolek. Takže všem těmto spolkům děkuji. Co je vlastně myšlenkou tady tohoto setkání, které se vlastně koná na Silvestra? Pokud správně počítám, 11. rokem, 11 let. A myšlenka byla taková, aby se lidé, prostě občané, sešli, protože se mně zdá, že v této době, že jsme zapomněli se potkávat, zapomněli jsme se zdravit a smyslem toho setkání je tady se prostě potkat, pobesedovat a popřát si samozřejmě všechno nejlepší do toho nového roku. Guláše i svařák se podávali zdarma a my jsme nahlédli do stanu k hasičům a myslivcům. My tady máme svařákového skřítka a zrovna se zeptáme, kdo tady připravil svařák? No, připravoval jsem ho teda především já. Jako tradičně musí být základ z kořice, hřebíček, badián a citronová kůra, která se vyvaří pěkně ve vodě a potom se dá do kotle s vínem. Je to už osvědčený recept? Víceméně ano, samozřejmě cukr, jo, protože lidi mají rádi sladký, takže trošičku sladí přisladit. Takže my se asi potom zeptáme lidí, jak jim teda chutná. No určitě, co mám takovou odezvu, tak říkají, že jo, že je dobrý. Pane předsedo, co tady dneska připravujete? Dneska jsme vařili srnčí guláš. Máte nějaký speciální recept, který je osvědčený? Speciální klasika. Paprika, cibula, majoránka, česnek. Klasika. Jak náročná je srna na úpravu guláše? Záleží, jak je stará samozřejmě, že? Toto bylo ze třech kusů a přibližně stejného věku, takže vařilo se to chvilku, bylo to z mladýho, takže nebylo to tak náročné. Dneska dopoledne jsme to uvařili. Takže my se potom také zeptáme lidi, jak jim chutná. Zeptejte, já myslím, že dobře. A tak se vydáváme mezi lidi poptat se, jak jim chutná a co je na závěr roku přivedlo na plácek za starou školou. Dobrý podvečer, můžeme se vás zeptat, jak vám chutná dnešní svařák? Je výborný. Co byste v něm ocenila, nebo co vám nejvíc chutná na svařáku? Že je teplý. Na zahřátí. Tak, přesně tak, i když dneska je teplo, ale je super. A víte, kdo ho připravoval? Určitě obec a hasiči a tady všichni okolo. Čí máte guláš? Srnčí. Víte, kdo ho připravoval? Myslivci. A jaký je ten guláš, jak vám chutná, jaké je maso? Křehounké, dobré. Chodíte tady tradičně na tuto akci, vždycky si dáte třeba guláš? Každý rok. Proč tady každý rok chodíte? No, protože se tady potkáme kamarádi, přátelé, známí. Je nám tady dobře, pospomínáme, co jsme všechno zažili za celý rok a popřejeme si do nového roku všechno nejlepší a hlavně zdraví. A to přeju vám. Chodíte tady pravidelně na to setkávání a co se vám na tom nejvíc líbí? No to, že se lidi dojdou, uvolní, povykládají, je to prostě takový přátelský rodinný setkání. Je to tak, je to příjemná atmosféra prostě. Sejde se tady část vesnice a tak jak si povykládáme spolu a společně to oslavíme vstup do nového roku. No, tak jako je to atmosféra, která k tomu patří i na té vesnici. Na leden i únor obec nachystala bohatý program, na který se můžete těšit. Obec i spolky chystají samozřejmě plesy, bude zahájena plesová sezona 13. ledna, kdy se koná tradiční myslivecký ples a pak týden potom obec pořádá obecní ples, na který všechny srdečně zvu, protože bude hrát známá kapela dechová Mistřiňanka a bude tam i připraveno kulturní vystoupení, takže všechny srdečně tímto zvu a pak oblíbený tradiční ples školy, který je vždycky zahájen skutečně úžasnou polonézou před tančením žáků. A pak bude ještě dětský ples a fašáňk
a prostě ta plesová sezona je vždycky velmi náročná, takže doufám, že to všechno vydržíme, všechno zvládneme, i naši zaměstnanci, kteří vlastně připravují každý týden tady tu obecní halu. Chtěla bych tady ještě jednou všem popřát hlavně zdraví, štěstí, spokojenost a abychom se potkávali i nadále při akci, které pořádá nejenom obec, ale i všechny šardické obecní spolky. I my za RTVJ bychom vám, milí diváci, rádi popřáli hlavně zdraví v nastávajícím roce a věříme, že naše práce vám přináší spoustu radosti a pozitivní energie, stejně jako přehled, co se kde v obcích Jižní Moravy děje. Budeme moc rádi, když i nadále budete s námi a společně opět i v roce 2024 vytvoříme záznamy z toho krásného, co nám Jižní Morava dává.